Dámy a pánové, já vás vítám u tohoto videa. Chci upozornit na to, že většinu času teďka strávím u této tiskárny Two Trash Blue Air, jelikož pořád to nefunguje, jak má, jo. Máme tady nový kovový extruder MK8 červené barvy a jak vidíte, je prostě problém. Tak, já jsem snížil rychlost na 40% ze 60% motorku extruderu, ale i tak je to asi ještě moc rychle a vypadá to, že no, já tam nevidím teda, ale podle mě no, jistě dává to zase moc filamentu, takže stopneme to, dámy a pánové, dáme stop print, OK, a ještě bych chtěl k tomu říct i to, že málo kdo poradí, co s tím mám dělat, jo? Takže podívejte se na ten výsledek, dámy a pánovi, a milí tiskaři a tiskařky, kochejte se, jo? Kochejte se na tu nádheru. Ty krása, ten můžu zaostřit, protože to mám, počkat, momentík, dámy a pánovi, já vím, že to je hektické, ale to zvládnem. A doufám, že tohle video se dostane ke každému tiskaři a tiskařce, protože, podívejte se, jo? Takže tohle je výsledek nového extruderu kovového za nějakých kolik 259 korun. Jo, MK8, myslel jsem si, že to bude super, že to prostě bude bomba, že to bude paráda. No jo, dámy a páni, jenže problém je v tom, dle mého názoru si myslím, že to prostě zkrátka jde moc rychle, to kolečko se točí, moc rychle, jo, takže tady prostě výsledek toho, že to dává prostě moc filamentu, jako logicky, když nad tím přemýšlím, jo. Co se týče kalibrace podložky, tak to mám skalibrovanou správně na papír, jo. Nemám tu tiskárnu den, už to mám nějaký měsíc doma, tam mám ještě jednu a tiskárna je vlastně od Creality Ender ve dvojka, lépe super, fakt jako bomba. Ale tady ta Two Trash Blue Air z Číny, tak ta mi dává rádně zabrat, to vám teda říkám, ale měl jsem tam extruder, průhledný extruder z Číny, momentík, hned vám ukážu. Jo, takže tenhle ten extruder, jo, on je prostě klasika, píšou tam Dual Drive extruder, jo, dual, jakože má dva pastorky, asi tak to myslí, že to prostě tlačí z obou stran a proždí tam vlastně ten filament, jo. Takže tenhle ten extruder jsem si objednal taky kolem 200 a jako funguje, akorát problém v tom, že jak je tam ten velký pastorek, jo, to ozubené, ne pastorek, tak ozubené kolečko tam dole, vidíte ho, tak tam prostě ten pastorek, který je tam vlastně na červík, tak se prostě uvolňuje, časem se prostě uvolní a jak to vlastně dělá dobře dozadu, kdy vlastně nepotřebuje vytlačovat filament, tak to zkrátka prostě povolí a já jsem to nevěděl. Až jsem to rozdělával, tak jsem přišel na to, že to je fakt no mé úplně na volno, prostě se to hýbe. To se nesmí hýbat, jo. Musí být napevno, jo, prostě i s tím spodním ozubeným kolečkem umělohmotným, jo. Ten pastorek, jo, to musí být, jo, chodit souběžně a ne prostě jedno tak, to prostě nejde, že jo. Takže jsem to přitáhl a bylo to super, ale fakt paráda. Už to fakt tislo pěkně. Ale říkal jsem si, že už na to nemám, že to prostě chvíli jde a pak zase nejde, jo, pak no, my vynecháme, to tiskne, jo, tiskne tohle a normálně nic, prostě, jo, je to vzduchoprázdno. Filament prostě nikde, jo, neviditelný filament, jo, takže takhle, abyste věděli, co já dělám, jo, čím já se trápím, teď ještě řeším, hele, mám 3 auta, takže masakr a nestíhám, prostě mám tady plno aut, prostě všeho možného, tyjo, ještě pořádek a mám to prostě na hlavu, hle. Je to šílený, tyjo, šílený, takže takhle. Jo, takže tady to je Two Trash Blue Air, jo. Hele, tahle ta tiskárna je fakt super, jo. Ona, když je dobře nastavená, sestavená, všecko, tak šlape. Mám tam vlastně nahraný Merlin, když se podívám do nastavení, já vám ukážu o tiskárně, tady info, jo, vidíte, Two Trash Blue Air,
Merlin, jo, mám tam Merlin 2022, 17.12. Tak, tady o informace o desce. Není to tak hlučné, je to fakt v klidu a je to dotykové, což je fajn, což je super, jsem ani nečekal. Není to špatná tiskárna, ale 8000 bych asi za to nedal Číňanům, opravdu asi ne. Takže jsem rád, že jsem mu sehnal vlastně míň jak za polovinu, takže úplně bomba. Ale jak říkám, potýkal jsem se tady právě s problémy s tím extruderem a chvíli to šlapalo a zrazu to zase povolilo. Jo? Takže abyste věděli, že já se tady trápím a píšu různě prostě pod videa a zatím bez odpovědi, takže si lámu s tím hlavu sám, furt přemýšlím logicky, jako co s tím. A zkusíme ještě teda nastavit menší rychlost, dali jsme 40% a zkusíme nastavit ještě menší a já už potom fakt nevím, pokud to nepůjde, tak to asi potom vrátím zpátky a budu se s tím trápit, já fakt už nevím, ale jsem z toho nešťastný, jo. To je potom ještě mě aj jedno mi to zčervenalo, když vám to zčervená, jo, ten display a napíše prostě halted, že restart, tak je to největší pravděpodobností chyba buď teda termistoru, který vlastně měří teplotu, jo. Termistor vlastně měří teplotu, kolik to má, jo. Takže tady vidíte, že to má 64 stupňů, jo. Tady vlastně kolik to má a kolik to má mít, jo. Takže abyste věděli. A termistor, který vlastně měří teplotu, a potom ještě máme vlastně přímo, který to vlastně nahřívá, jo. Takže tyhle ty dvě věci, prostě jedna z nich může být špatná, anebo to může třeba dělat, že odešlo nějaké chlazení základní desky nebo zdroje, jo, prostě se to zahřívá, nebo ty krokové motory se můžou přehřívat, jo. Máte to třeba moc napnuté, jo, ty řemeny máte třeba moc dotáhle, jo, tak prostě zkoušet, jo. A já jsem vytáhl ten termistor, dal jsem ho zpátky a funguje to. Už mi to udělalo teďka na právě té V2, Creality Ender V2. Mi to udělalo, mě to začne prostě pípat a pak to, jo, prostě řve. Prostě píp a furt, jo. Takže to chce prostě restart, to vypnu, zapnu a zase to naskočí. Ale nikdy se mi nepodařilo dokončit ten tisk, takže jsem právě odělal ten kryt. On to ukáže. Jo, takže tady jsme u té Creality Ender V2. Jo, takže vidíte skutečně, že mám dvě tiskárny. Tady je obrovská výhoda toho firmeru, že si to můžu krásně... Ne, to jsem nechtěl. Vypnout display, myslím, že úplně super, jo, je to fakt paráda. Jinak já jsem zapomněl, ještě jsem vám chtěl nahrát to video ohledně nahrání firmeru, pro ty, kteří nejsou tak zkušení nebo se toho bojí, tak mám právě připravené, že bych vám natočil videjko o tom, jak nahrát vlastně firmer a jak tam nahrát i ty grafické ikony, jo, vlastně, že to vypadá, aha, teď vám to neukážu. Ale vidíte, jo, že to vypadá úplně než ten klíč, jo, ta pauza, jo, že to tak je pěknější, prostě má to pěkné prostě takové grafické ikony a za mě je to fakt jako paráda a je to moc pěkné, nevím co mám se zaostřováním, jo. Takže takhle nám to krásně funguje, říkám, tady jsem to musel oddělat, tady ten kryt a tady vlastně z boku je ten termistor, jo, který vlastně měří tu teplotu, kolik to má, na kolik je to vlastně nažhavené, jo, takže tak. Tady tiskneme kočičku jako květináč, ale taky doporučuji, je to super, takže rozhodně koukejte na Thingiverse, je to bomba, je to super, stojí to za to a jsou tam velice pěkné modely, jo, takže rozhodně doporučuji. Takže to bylo asi všetko pro toto videjko a každopádně tiskaři a tiskařky, já vás všechny zdravím. A byl bych vám moc vděčný za to, kdybyste mi pomohli, jak nastavit na té čínské tiskárně ten kovový extruder, protože se to podle mě točí moc rychle.
a nevím přesně, jak skalibrovat ten extruder, jo, nejsem tak v tom ještě zaběhlý. Jsem začátečník, teprve pochytávám vlastně různé, vychytávám mouchy a tak, chybky a učím se, ale myslím, že nějaké 2 měsíce se to nenaučím všechno, to prostě nejde. Jo. Chce to čas, všechno chce čas a trpělivost. Takže to by bylo všechno, pokud vás zajímají tyhle ty videjka ohledně tiskárny, tak rozhodně vám to tady budu točit. A já věřím, že o to zájem určitě je a bude a moc rád se o to podělím. Takže to by bylo všecko. Všechno, moc vám děkuji, můžete zanechat odběr a vám neuteče ani jedno video, like, komentář, sdílení a tak dále, už to znáte. Mějte se krásně, fajn a u příštího videa zase. Čau, čau.